Takže čau lidi, já jsem Feldako a vítám vás u nového videa, kde si řekneme něco o Karlu Gottovi. Upřímnou soustrast jeho rodině a... No, byl to fajn člověk. No nic, tak to je asi všechno, co tady řeknu. Užijte si video a zatím čau. Karel Gott, narozený 14. července 1939 v Plzni. Zemřel včera, 1. října 2019 v Praze. Byl to český šlágrový zpěvák, herec a malíř. V letech 1965 až 2019 prodal 50 milionů nosičů desek, což z něj učinilo nejúspěšnějšího českého interpreta. Během kariéry vydal 293 solových alb na domácí scéně i v zahraničí. Zpíval nejen česky, ale i německy, anglicky, italsky a rusky. V anketách Zlatý slavík a později Český slavík získal celkem 42 ocenění. Kromě slavíků obdržel více než 120 televizních ocenění, 8 zlatých desek, 1 diamantovou desku, opakovaně se umisťoval na prvních příčkách hitparád a prodeje desek. Celkově naspíval 978 písní. Spolupracoval s mnoha významnými umělci. Život, dětství a mládí. Karel Gott se narodil 14. července 1939 v Plzni jako jediný potomek Karla Gotta, který se narodil 26. října 1911 v Plzni a zemřel roku 1982. A Marie, rozené Valešové, která se narodila 16. října 1910 a zemřela v roce 1977. Mládí chtěl být malířem a po ukončení školní docházky v Plzni se v Praze neúspěšně pokoušel o studium výtvarného umění. Když nebyl přijat, odešel do učení ČKD v oboru elektromontér. Během učňovských let se věnoval své druhé velké lásce, hudbě a zpěvu. Aby se stal zpěvákem, šel na konzervatoř. V 50. letech příležitostně vystupoval zároveň jako zpěvák amatér a účastnil se různých pěveckých soutěží. Poprvé na sebe upozornil v roce 1957, tedy v době, kdy v Československu stále ještě doznívala éra swingu a rock'n'roll bylo možné slyšet jen v klubech, Akord klub, Reduta. U poroty sice zcela propadl, avšak dostal nabídku na angažmá v pražských tanečních kavárnách s orchestry, například Karel Krautgartner. Vedle svého zaměstnání v ČKD začal poloprofesionálně vystupovat jako zpěvák. Počátky jeho působení. Karel Gott se v roce 1958 přihlásil na soutěž amatérských zpěváků, kde získal první místo a začal častěji vystupovat v různých kavárnách. Tato večerní vystoupení se dostávala do konfliktu s jeho zaměstnáním a proto se v roce 1960 rozhodl definitivně odejít z ČKD a začít se věnovat profesionálně zpěvu. V dokumentu z roku 1986 na tento rok vzpomínal s tím, že pak mýval časté špatné sny o tom, jak zpívá před sálem, kde sedí pouze jeho mistr a jeho otec, který říká, proč jen se ten chlapec raději nedržel řemesla. Začal studovat na pražské státní konzervatoři, kde studoval do roku 1963 operní zpěv u profesora Konstantina Karenina, žák ruského pěvce Šalapina, a do roku 1966 studoval dálkově. Zpočátku u publika budil smíšené a kontroverzní pocity, způsobené jeho projevem, který se zcela vymykal zažitým trendům ze začátku 60. a celých 50. let v Československu. Až éra twistu v letech 1962 až 64 přinesla do české populární hudby výrazné oživení. Tehdy se začala také prosazovat divadla malých forem, v nich se rodila moderní česká populární hudba. V roce 1962 se stal jeho duet s Flastou Průchovou hitem roku. Milníkem kariéry byla nabídka v roce 1962 na angažma do divadla Semafor od Jiřího Suchého a Jiřího Šlitra. Tato dvojice mu napsala píseň Oči sněhem zaváte, která ovládla první příčku československý hitparád. Stala se hitem roku a píseň Karlu Gottovi pomohla k získání prvního zlatého slavíka.
Růst popularity. V roce 1965 po odchodu ze Semaforu založil se svými novými spolupracovníky, bratry Štajdlovými, textařem a skladatelem, vlastní divadelní scénu Apollo a stal se její hlavní hvězdou. Až do roku 1967, kdy bylo divadlo rozpuštěno. Od té doby ho na všech koncertech doprovázela nově založená skupina Ladislava Štajdla. V tomto roce také vydal singl, který se později stal rock'n'rollovým hitem. Jednalo se o píseň Trezor, která je známá dodnes. Na festivalu Bratislavská lira získal v roce 1966 zlatou bratislavskou liru za píseň Mám rozprávkový dom, Věroslav Matušík, Eliška Jelínková. Tak jo, jsme u konce ne tohoto videa, jen první části. Říkala jsem si, že už je to moc dlouhý, takže aby vás to jako nezačalo nudit, ale podívejte se na tu druhou část, protože tam budu pokračovat v té první hned. Byl to super chlapík, no. Každopádně to je asi všechno. A čus.